Tak a v našem KO magazínu, v KO studiu, přivítáme další tři vzácné hosty. Jsou to vynikající boxeři Honza Balok. Ahoj, zdravím tě. Pavel Albrecht. Ahoj. A Milan Procházka. Ahoj, kluci. Ahoj, ahoj. Dva aktivní boxeři a jeden v současné době méně aktivní, ale k tomu se ještě určitě dostaneme. Začínám nejsložitější otázkou z dnešního dílu. Jak se máte? Mám docela to jde, si myslím, u mě asi jo, docela v pohodě. No, jak se má? Já se mám dobře v stále přípravě, a takže už se mě blíží velký zápas. Vlastně za 14 dnů s Lukášem Konečným, takže je to popor, takže... K tomu určitě dojdem, pojďme dál. Kluci, co vás vlastně, vás tři spojuje? Kromě toho, že v současné době je to jedno město, pokud se nepletu, Brno. A co vás vlastně jakoby spojuje? Začni ty, Honzo, třeba. No, co nás spojuje? Já si myslím, asi box. Jasně, ale vy spolu, jako já, a jenom aby se, místě, no, se lidi zorientovali, box, to je jasný, že vás spojuje, jako třeba, ale i ty ty trénuješ s Milanem, nebo ty taky trénuješ s Milanem, nebo jak to máte? Já jsem občas přijdu do Brna si zatrénovat, nebo Pavel přijde ke mně do Lipníka nad Bečvou, s Glubošovi Urbanovi do tělocvičny, tam si zatrénujeme, připravujeme se na zápasy, nebo má nějaký zápas někde v cizině, jak jsme byli naposledy v Anglii a tak dále, tak vždycky jsem s ním jezdil. A ty zápasy jeho a potom se tam spoučil dal dohromady s Milanem, když vlastně otevřel nějaký klub někde, vlastně v tom, kde sám trénuješ, že? A pak tam vlastně Pavel začal chodit, že? K Milanovi a teď se udělal jako trenér, takže spolu trénují, makají, no. A vás čeká, vás dva, čeká jako aktivní zápasníky gala večer profesionálního boxu. Je profesionální pouze, že jo? Ty jsem nevěděl, jestli Je tam nějakých pár zápasů amatérů. Jakože... Takže gala večer profesionálního amatérského boxu v Ústí nad Labem. Ty budeš taky boxovat, pokud se nepletu? Mám boxovat s nějakým Francouzem, ale z toho, co se vlastně v tomhletom stavu děje, takže nevím, jestli budou vlastně moc cizinci tady u nás v České republice boxovat, takže nevím, jestli budu boxovat s tím aktuálním soupeřem, který mám být. Jo, a možná se pro mě najde někdo jiný, takže čekám, pořád čekám. A tak to by to asi jedno, ne? Ty jako kohodě předhoděj, tak... Jako teoreticky jo, zaboxu si s kýmkoliv, jo. Řešil jsi někdy soupeře, jako... Mně přijde, že u tebe... Já teda sám to vím z vlastní zkušenosti, když jsem ti zavolal ohledně tenkrát Lucerny, ke který dojdem, že si řekl, že s tím vůbec nemáš problém a přijde mi, že jako když vidím tvoje zápasy a tvůj počet zápasů, ke kterému se taky pak chci dostat, takže to jako neřešíš úplně. Jo, tak jako neřeším to, protože už vím, jsem nějakým způsobem na to zvykl, už mám nějakou historii boxu za sebou, je to nějakých pár let, že? A vždycky, když jsem kdekoliv šel na zápas do jiné cizí země, tak jsem boxoval úplně s jinými soupeřama, kteří jsou na jiné úrovni než já. A bylo mi to v podstatě jedno úplně, kdo tam je, kdo tam stojí, s kým tam jdu. Řekl jsem si, budu bojovat, budu válčit a o toho. No. Pavle, tebe čeká docela velký zápas, řekl bych. Nastupuješ do zápasu ne titulového, že jo? Je to kolikakolovej, pardon, ještě? To bude šestikolový zápas. Šestikolovýho zápasu s legendou českého profesionálního boxu Lukášem Konečným. Jak to vzniklo, tenhle ten zápas? No, to vzniklo úplně jakože překvapivě, protože nevím, on prostě mě z něčeho nic zavolal, jako on je prostě jako mě zařídil nějaký zápasy jako manažer, jo, a prostě mě zavolal z něčeho nic a prostě mi to nabídl, jestli by se nastoupil do takového zápasu a já jsem říkám, já jako s tebou, jako říkám, měl jsem z toho radost, jako jo, prostě měl jsem z toho radost, říkám, wow, boxovat s legendou, je to pro mě velká čest, jo. A taky jsem už zároveň věděl, že to prostě ta příprava bude úplně abnormální, jo. A tak mě řekl, ať držím hubu chvilku, že ať to nikam nevytahuji, takže to nevěděl ani můj trenér, ani Honza to nevěděl, nikdo to nevěděl, protože většinou, když mě přijde nějaká nabídka, tak to řeším s trenérem, jak s Honzem, protože když letíme do ciziny, tak Honza se mnou. No a tak jsem to nechal být takhle a už jsem se začal připravovat, protože jsem věděl, co mě čeká. Pak se to potvrdilo, pak jsem to oznámil klukům, jo, trenérovi. Řekli, že jsem blázen, jo. Že jsem trošku blázen, že prostě nevím, do čeho pořádně lezu, ale já prostě to budu jako velkou šanci, která by se měla jakoby zachytit a každopádně trénujeme na to, nebudu říkat jak, protože kdyby se náhodou koukal, tak ať to neví. On to ví. No a
Takže děláme všechno pro to, aby jsme v tom ringu prostě udělali ten nejlepší výkon, prostě aby Bůh ví, co za tím zápasem potom bude, jo. Takže je potřeba fakt to nepodcenit vůbec a udělat ten nejlepší výkon, protože který nevím sám, co prostě od toho zápasu čekat potom, no. Takže ale samozřejmě, bude to pro mě těžký zápas, obrovský těžký zápas. Já jsem na to zvědavý moc, teda musím říct, protože Lukáš prostě, ačkoliv si můžeme říct, že se jedná o starší ročník, promiň Lukáši, tak, ale vlastně jako starší ročník, řekněme, profesionální sport to už je, ale je to pan boxer, že jo? Takže samozřejmě, já se zvedal, jaký ty máš názor na ten, Milane, na ten zápas vlastně. Máš z něj vůbec radost, jako, že tvůj svěřenec jde, a teď nechci říct, jako na pranýř, nebo víš, co myslím, jako jestli máš takovýhle zápasu u svýho svěřence vůbec radost? Pro mě ten zápas je strašný otazník. Prostě já znám Lukáša z amatérských dob, když jsme spolu byli v jednom klubu a veple a vím, co je Lukáš zač. Když přišla ta nabídka, tak já jsem z toho byl jako trošku pav, protože nechápu, proč si vyzbyla ho zrovna Pavla. Pro mě není jenom profesionální top boxer, bývalej, ale strašně amatérský boxer, vynikající. Myslím, že tady nikdo takový jako Lukáš nebyl, protože co dosáhl Lukáš je fakt jako nejvíc. K Pavlovi říkám otazník. Já z toho mám obavy, jak za Pavla, tak za sebe. Nechceme udělat žádnou ostudu, proto se na to fakt jako připravujeme, jak můžeme. Ale říkám, jo, jemu neříkají chirurg jen tak, tu přezdívku si nedal sám, tomu dali ve světě boxu lidi a uvidíme, no, chystáme se prostě. Tak on totiž je vlastně jako mnoho lidí, kteří to úplně do toho tolik nevidějí, tak si samozřejmě myslí, že Lukáš si po hrozný pauze, nevím, kdy boxoval naposled, já moc, že to bylo v té O2 aréně, že si po hrozný pauze jako rozhodl, že si navlíkne rukavice, ale tak to není, že jo? On docela jako vy ho asi sledujete. Já ho sleduju, Lukáše, a prostě Lukáš je, myslí si, ať si každý myslí, že je duchoce, ale Lukáš prostě běhá maratony, jezdí ze 150, takže furt je ve formě, furt se pohybuje kolem boxu, protože vlastně má dceru, že jo, taky ta snad amatérsky boxuje. Má svoji tělocvičnu, jako má svý boxer ještě k tomu, takže... Honzo, jak ty, vy se znáte v tomhle velmi dobře, jak ty vidíš takovýhle zápas? Jestli to můžeš takhle před Pavlem říct. Já bych řekl, že pro Pavla je to velká zkušenost tam s Lukášem stát v tom ringu. Samozřejmě to víme asi všichni, že jo. Takže asi mu to trošku v tehletém začátku tohletoho boxu mu to udělá trošku nějaký jméno. Že boxovat s Lukášem v ringu si tady, nevím jak to říct, s tím boxovat v ringu je čest. Takhle a spíše. Nemyslíš si, že v případě nějakýho blbýho prostě lucky punche na začátku prostě nebo něco, že to taky může jako svým způsobem uškodit v té kariéře, která má teď jako docela vzestupnou tendenci? Tak Pavel nemá co ztratit, bych řekl. Jo, protože on je na té začátku téhleté profesionální kariéře, nemá těch zápasů tak moc. Není tam to docela slušným opaskem. Jasný, jako určitě jo, ale jako myslím to tak, že tam ještě nemá tolik těch zápasů, že by tímhletím zápasem něco ztratil. Že by ho něco té kariéře úplně přišel, že jo. Záleží to taky na něm, jak se k tomu postaví, jak to mu udělá v hlavě všechno, jestli bude v pohodě nebo nebude, že jo. Nebojí se, že ale... by mohlo potkat něco, co potkalo vlastně Honzu. Že po té dřině prostě při takovémhle zápase zaplať pambu při nějakým gala večeru, protože dneska se to velmi zužuje, ty gala, to množství těch gala večerů. Já jsem vděčný za to, že se vůbec něco takového děje, že budeš muset, třeba neprojdeš testama, jako se to přihodilo? No právě teďka, právě jsem si řekl, že teď se vlastně budu málo stykat vlastně s cizíma lidma, jenom fakt jako, že s Honzikem, s trenérem, s přítelkyní a s malým. Ty máš ještě tu imunitu, ne teď, ty máš tu dobu, těch 90 dní, že to nemůžeš dostat, jo. Pokud se nepletu, že to je vlastně, to máš měsíc, takže to je v pohodě. No, takže jsem si říkal, že prostě i trenérovi jsem to říkal, jo, prostě trénink domů, prostě a fakt vydržet do toho zápasu a do těch testů, protože fakt já bych byl strašně moc zklamaný, protože je kolem toho hodně věcí, je dřína hlavně, jo, pár sponzorů, kteří mi jako pomáhají v tom, jo, a byl bych hrozně moc zklamaný, prostě kdyby to nevyšlo, prostě ten test, kdyby byl pozitivní, jo, takže nevím, jo, tak jsem si řekl, že prostě 14 dnů mám do zápasu, tak prostě omezím nějaký pohyb mezi cizíma lidma,
fakt jenom prostě doma, trénink, jo, a přítelkyni do práce a tím to hasne prostě. Jak bys to řešil, kdyby třeba tenhle problém měl tvůj trenér, který ho vlastně čekáš v rohu, protože v Lucerně se to stalo, mám pocit, že se to stalo u Michala Reisingera nebo u někoho, že i trenér najednou musel zůstat prostě doma, že to je, ta doba je na tohle šílená prostě, jo. A jak byste to vlastně, jak byste to ladil? Právě to máme takhle, jak říkám, já Honzika znám už pomalu 2 roky, jak když jsem začínal v Profumboxu, tak Honza vlastně jsme z romskou původu a on mě prostě v té době, jak jsem začínal, tak mě vlastně chtěl pomáhat s tím vlastně, protože já jsem nevěděl, jo, jak přijet do ciziny, jak boxovat. To nevěděl, jo, prostě, nevěděl jsem to prostě, jo, ale to prostě Honzíkem jsme se vlastně seznámili a každý zápas cizina se mnou lítal. A právě proto, jo, když třeba teďka, jo, když třeba bude nějaký zápas v cizině, trenér nemůže, protože má taky svou rodinu, má svoje boxery, tak tady je ten Honza, jo, prostě jde se mnou a my to tak prostě máme hozený mezi sebou, jo. My se domluvíme, tak jo, pojede Honza, jo, protože... Já vás registruju, jak fungujete společně. Takhle to je, jo. Kromě toho, že to občas pí, tak je to dobrý, jako musím říct. Takže jsme takhle... hlavně kamarádi, jo. Není to mezi náma jenom o boxu, je to přesně o kamarádství. Dokážeme se taky strašně vynadat, dokážeme si spolu utnout přátelství na Facebooku. Jo, po některých excesech. Že by Honza někdy někomu vynadal. To by se to děje. Jo, prostě je to kamarádský způsob, vycházíme si všichni stříc a říkám, prostě taková malá rodina. No. Hele, Honza, se dostanu teď k tobě, protože tobě se zrušil v Lucerně zápas, který byl teda úplně na poslední chvíli domluvený. Nepřipadalo teď v Ústí, nebo nepřipadá ještě v Ústí varianta tohodle toho zápasu s Toliou, ze kterým to tak jako vzniklo. Co se stalo, si můžeme říct určitě, nebo proč se to stalo. A ten zápas s Toliou byl vlastně jako docela očekávaný. Vy jste ho za prvý docela slušně odpromovali. Tolia ráno, ty večer. A vlastně nepřipadá tohle ta varianta teď v úvahu? Já vůbec nevím. No, Lukáš mi to nabízel. Já jsem to nějakým způsobem, jsem Lukášovi řekl, že ne, že nechci boxovat s žádným Čechem tady u nás v České republice, když on vlastně pochází z jiných kořenů, že jo. Tak jsem mu Lukášovi řekl, že klidně si tady zaboxuji na jeho akci, na jakékoliv akci. Zaboxuji si ale s nějakým buď Němcem, Polákem, Anglánem, mi to úplně jedno. Jo? Kdybych měl boxovat já s Anatolím, tak muselo by tam být úplně jiná finanční ohodnocení a všechno, prostě úplně jiný. On je taky jinak postavený, že bříčko, já s tím nebudu boxovat za nějaký malý minimum, že jo. A co se vlastně jakoby přihodilo, že mezi tebou a Toliou vlastně, jak to vzniklo, takový tenhle ten vyhecovaný zápas relativně? No, tak já si myslím, že asi určitě byl sledoval moje videa na to na Facebook, jak jsem tam vysílal různě a tohle, jak jsem tam trošku jim ponižoval nějaké boxéry a tohle a se mi nelíbila ta vlastně ta situace toho boxu v České republice. Tam vlastně jsou i lepší boxéři u nás v republice a nereprezentují se na našich půdách, ale spíše boxují venku. Jo, to se mi nelíbilo a spíš se tady preferovali boxeři, kteří nedokázali odboxovat to, co jsme odboxovali my. Třeba někde venku a podobně, že jo. Na druhou stranu, na druhou stranu jsme přešli k tvému druhému povolání, to je moderátor živých vysílání. Ale to samozřejmě nešlo vynechat, protože to k tobě patří stejně jako box, tak si myslím, že už to jako k tobě patří. Nicméně vím, ty jako večer, dáš si panáka? Pak bych tady zase něco vyřekl. Ne, ale ty jako někdy je fakt, týkalo se to i mě, takže já o tom moc dobře vím, protože na mě se takhle valilo ze všech stran, ať si to pustím a pak mi to různí lidi posílali. Ale ty si tam jako nebereš servítky. Hele, svým způsobem je to dobrý. Já tohle vlastně uznávám, že někdo řekne, co si myslí, ale zase na druhou stranu si už jako musel čekat, že ti někdo, určitě, že se někdo ozve, jo? Ono by to byla fronta teda, určitě, jako co ti budu povídat teď. Jako. Určitě jsem s tím i počítal, protože možná to z mé strany byla i trošku taková strategie, abych na něco navázal, aby se něco vlastně stalo. Jo? Aby jsme třeba i Pavel, nebo já, nebo i jiný boxeři od nás z Moravy, ty lepší boxeři třeba, co umí boxovat, aby se zviditelněli na takových velkých promoterských akcích, jak to uvádíš třeba ty v Lucerně a podobně. A tak jsem si samozřejmě nebral servítky do úst, do podpusu. Spíše jsem četl komenty lidí, lajkeřů, kteří nerozumí vůbec boxu. Jo, a neumíš se na to ještě jako povznést, na tyhle ty komenty? Jako jo, tak jako já jsem tady měl Ondru Novotnýho jako hosta, taky jsem se ho na tohle ptal, na ty komenty, protože... A on řekl, hele, já to vůbec nečtu, já to vůbec jako nechci číst. A mě to vlastně hrozně zaujalo, že
je to dobrý to nečíst, jako ono fakt určitě jo, protože to začne hlodat a... Já takhle si už jsem neměl takovou odvahu to říct nějakým způsobem, když jsem střízlivý a v tom vlastně, když si člověk vypije, tak co na jazyku, to na srdci. Jak se říká, v oplosti člověk řekne pravdu, že jo. Někdy jsem tam hodně přepiskl všechno, to je jasně, už potom člověk neví, co tam mele, že jo, ale... Já tady obdivuju, že ty jsi schopen druhý den, kromě toho, že to vymažeš, tak jsi schopen se fakt všem omluvit, jako ty svým způsobem jako seš vlastně hrozně fajn kluk. Oni mi to všichni i říkají, říkají, Matouši, já jsem ten Honza, on je to prostě bezvadný kluk, on je hodnej, ale, a je tam to ale, jo, teď, takže jenom teď jsem chtěl navázat na to, že prostě jasný, já tě znám jako z obou stránek, já tě znám takhle přes tu obrazovku večer, že někdy to rozbírám. A pak tě znám i takhle i po telefonu a samozřejmě pamatuješ ty si vůbec takhle, co říkáš? Mažeš, pustíš si to ještě, než to vymažeš? Ne, nepustím nebo... to, stydím se sám za sebe potom na ten druhý den, nebo spíš se zeptám Angelky Olgy, co jsem tam zase vyváděl, jestli tam nebyl bordel, nebo tak, ona mi řekne, aby neměl nějaký výčitky s filmem, tak mi vždycky řekne, ne, nebo bylo to v pohodě. No to super. Pak mi napíše, třeba Milan ráno mi hned volá, jo, Pavel mi volá, co tam vyvádím. Tak kolikrát mě tam zdrbali z prominutí. No nejenom ráno, že jo. I večer, celý den, Radek Vařák, kámoš brácha, mi vždycky volal, řešil za mě tyhle ty moje já to tam i čtu, jako... Takže Luboš Urbán, to sami tam všichni. Jo, já se nějakým způsobem za to stydím i teď, že jo. Jako, ale... Ale je pravda, že ta reakce toho Tolie se jako dala čekat, že někomu dojdou nervy. Určitě jsem s tím počítal. Tolia zrovna chtěl zápasit v Lucerně, nebo byla Lucerna, že nabízelo se to, že jo. Kluci, přejdu k vám, tohle téma za chviličku uzavřeme, ale nešlo ho neotevřít. Jaký na to máš názor, na ty živáky populárního legendárního moderátora a jeho talk show? Já mám Honzu strašně rád, prostě, jo, jako prostě, jak říkáš ty, on je prostě normálně slušný kluk, jo, ví, co se má, pohybuje se v boxu strašně dlouho a něco mě připadá, že ve mně něco hlodá, prostě, jo, hlodá v něm něco a škoda, že prostě vždycky musí pít při tom liveku, jo. Protože já si myslím, že některé věci, které tam třeba začne říkat ze začátku, než se to prostě po půl flašce zvrtne, tak má něco do sebe. Má něco do sebe, opravdu. Umí trefit jako prostě určitý bod, který prostě řekne si každý, takže. Ale pak se to zvrtne a ty urážky, no já na to mám taky názor. A pak to vypnu a ahoj. Já už ho přitom live. A vy nemůžete prostě... si nějak propojit, že byste ho vypínali, že byste to nějak jako to měli přístup k němu a takhle ho típli, kdy... Chtěl bych, protože já při tom liveku už ho bombarduju, volám mu, teď on už zase neslyší, protože je hluchý a slepý. Kolikrát volal jí manželce mojí, že? On jenom mele, prostě mele a už se to zvrtne a začne urážet a to, co třeba to se mně třeba jako nelíbí, jo, protože třeba ten Tolia, to je prostě pro mě vynikající sportovec. Je top prostě, jo. Umí zápasit, umí udělat pěkný zápasy. Teď měl boxovat o titul, že jo. Mně se to nelíbí, když se to zvrtne v ty urážky a to už prostě, já jsem schopný ho vymazat, prostě bloknout ho na chvíli, aby si to uvědomil. Já to dělám každý druhý den, to dělám vymažu přijmu. Jo, ale... To jak jste řekli na začátku, jsme přátelé, ale umíme se i... Tak. Jo, prostě jako, mě to prostě jako, říkám, ze začátku, když to dělal, tak jsem si říkal, jo, sranda, jo. Pak už to bylo pátý video a už jsem si říkal, no tak teď už je to sranda, už jsem jenom čekal, kdy to praskne. A to jsem to vypínal. Co jo, ale teď už to má takovou sledovanost, že už se dají sehnat ty sponzoři na to. Tento pořad vám přináší. Tento pořad vám přináší myslivec nebo něco takového. Ale a co ty na to, prosím tě, takhle, když vy jste takový ty kamarádi, jak říkáš, vidíte se. Tak taky mám jako takhle tak na to stejný jako názor, protože jsme furt spolu, jezdíme spolu na ty zápasy a musím mu to říct na rovinu, protože já mám nějakou kariéru před sebou a nechci, aby třeba jsme spolu někde byli na nějakém gala večeru a někdo se na nás díval přes prsty a toto, jo, to si on musí uvědomit taky, jo, ale já věřím, že on. Já bych chtěl zmínit jednu věc, protože strašně často právě, když někdo tohleto zahlíží, tak si říká, ježišmarja, tohleto přece není profesionální boxer, ale jsou to lidi, kteří nevědí. My v našem kruhu víme a ty tam strašně často si zmiňoval počet zápasů, netvrdím, že byly po každý stejně, protože někdy to bylo 350, někdy 400.
kolik ty máš vlastně zápasů, protože to je docela dobrý říct, že jako no. zase máš, jak bych to řekl, právo na to tyhle názory trochu mít. To já s tím naprosto jako kdo, kdyby to říkal frajer s jedním zápasem nebo bez zápasu, tak je to smutný. Jasný. Jo, to jako takhle asi. Jasný. Tak zhruba dohromady s těma amatérama, s profi zápasama dohromady těch 380 tam určitě bude. To je zápasu, no. 380, no. Hmm. Tak zase na druhou stranu po 380 zápasech si můžeš dovolit občas večer něco. Ale mě to ale jako... Ale ještě zkoušel jsi to někdy jenom bez toho drinku? Udělat živý vysílání? Ne. To by mě docela zajímalo. To je ta škoda, no. Pojďme udělat takovou, nechceš večer udělat hezký živý vysílání bez drinku? Co kdybychom si to tady takhle řekli před divákama? Ale přemýšlím nad tím, že bych něco takový určitě udělal, ale slíbil jsem to bráchovi, Rádovi Vařákovi, že nebudu vysílat, ale kdybych to udělal v třízlivosti, udělám to, tak si mě nevymaže z přátel, jak mi to říkal vždycky. Jo? Takže určitě si něco chystám udělat, i aby ty lidi vlastně viděli, že... Protože ty to, jako pak, ty to pak právě věcí, umíš docela obhájit. No. Kluci, jak se nebavíme jenom o těch živácích, jasný. Je tady zápas s Lukášem Konečným a tak dále. Nicméně teď, Pavle, jak u tebe vznikla touha nebo chuť být boxer? Ptám se z toho důvodu, že já velmi často vidím tvé fotografie z mládí. A kromě toho, že jako nesmím se podívat v autě, protože to bych jako nemohl řídit potom. Dostávám opravdu záchvat smíchu, pardon, ale... Ne, pojď, to budeš potom. To není zase tak úplně strašně dávno, ne, tyhle ty no, fotky? No, já jsem začal boxovat, když mě bylo jako 14 roku, jo, a to bylo takový, že, jo, prostě amatérský, jo, pak ani do 18 let, bez zápasu, bez ničeho, pak jsem přestal, pak se mi líbilo fitness, posilovna, kreatiny, prostě sypat, přibrat 100 kilo, frajer, jo, pomalu jsem se ani nemohl hýbat. Kolik jsi měl nejvíc? Že 98 kilo. 98 kilo, a teď máš? Teď, tak minulý týden jsem na 73 kilo, ale kvůli zápasu musím trošku něco nabrat, jo, abych těch 4 kila, takže teď momentálně, já jsem se dneska ráno vážil a měl jsem nějaký 75, jo, takže já už to mám tak nastavený, že já už nemůžu jenom tak přibrat, jo, protože ten žaludek je nějak stažený, ale budem boxovat asi 77, super middle, jo, takže říkám, teď mám nějaký 75 kilo. Vidím Lukáše, že tomu to tam padá pěkně. No, teda. Musí, no, právě. Teď. No, druhý den po vážení asi zase mu to bude pěkně růst. No. No a, no a pak jsem vlastně nějak chodil jako sem tam boxovat toto. Vlastně můj první jako trenér byl Hamo Aperian, jo, vlastně amatérský trenér. No a takhle jsme furt nějak chodili trénovat spolu. Pak jsem pracoval kousek od Ústí, to jsem vlastně říkal už několikrát. A volal jsem Lukášu, už tady pracuju kousek a že bychom si chtěli k němu zatrénovat. On, jo, já s tím problém nemám. No a já jsem furt nějak hecoval, že bychom chtěl zkusit profi. A on řekl, OK, já s tím problém nemám, já ti udělám zápas nějaký, ale ty jsi jak prase, ty musíš zhubnout. To je takovou bávu, co tam chceš dělat? Takhle, že by mluvil Lukáš, no, to ne. To ne. Já znám jeho videa z tréninku a no. Myslím si, že tohle... Jo, mám nějaký, jako, s problémem, už, ty jsi jak prase, co tam chceš dělat? No a on mě tady tím způsobem nějak prostě namotivoval. On mě prostě řekl... Někdo to ale neunese teda, jo? To jako, někoho to namotivuje, což je super, ale občas teda... Mě to prostě namotivovalo to, že prostě jsme si pak nějakou dobu volali, já říkám, kurva, já tady dřu, kam domluvím, on dobře, tak jo, já ti teda domluvím zápas. A já jsem měl nějaký půl roku. A já jsem za ty půl roku se zhubl na 79 kilo. No a jsem mu zavolal, hele, tak já to mám. A to bylo v červnu. Tak tam byla ta podmínka toho, že musíš s tou váhou dolů, aby ti vůbec nějaký zápas zhubnul. No prostě on řekl nějakou podmínku, že prostě váhu. Já jsem to udělal, já jsem mu to zavolal a mu řekl, tak OK, já 29. června, to bylo myslím, že 2019, dělám u sebe v Edenu, dělám takový menší gala. Máme. Tam si to pojď zkusit. To nebylo jako, že nějaký, ale pojď si zkusit první profesionální zápas, ať víš, o čem to vůbec je. No a tam jsem ten právě zápas udělal tak, že prostě se mu to líbilo. No a pak to nějak začalo. No a potom... Já kdyby si se vrátil k té váze 98 někdy, tak pro Romana Kracíka bych ještě chtěl soupeře do Lucerny. To bude za chvilku balok. A tak mu bude, za čím bude, ne? No. No. A já se zeptám ještě na tvoje plány, jako na poli bojových sportů, protože ty... Na rozdíl od Honzy už ještě působíš tak ambiciózně a tak jako, že čeho by si chtěl ještě vlastně dosáhnout?
Tak hlavně, hlavně to zdraví, let, jo. 29. Hlavně to zdraví, aby prostě klapalo, aby to prostě bez toho zdraví to nejde, jo. Takže, jak říkám, jo, chtěl být dosáhnout to nejlepší prostě tu svoji kariéru, jak to půjde, jo. Prostě nechtěl být prostě, že jak například teďka budu mít zápas s Lukášem Konečným, tak svět se zboří a už nebudu boxovat a budu už budete každý mistr světa. To ne, jo. Jo, nebo že jsem tady vyhrál mezinárodní titul, to ne, jo, prostě my se chceme zdokonalovat, chceme prostě dosáhnout ty nejlepší výsledky a hlavně s trenérem, jo, protože jo, naše věci se hlavně odvíjí vlastně od trenéra a od Honzy, jo. Já mě třeba zavolá, je tam nabídka taková, ale já nejsem blázen nebo sebevrak říct, jo, já tam jdu, jo, zápas, to nejde, jo, protože to musí mít hlavu a patu, jo, tak trenér řekne, tyjo, Pavle, jo, zvládneme to, nezvládneme to, jo, protože... A krotí tě i Honza taky, nebo ten řekne... Ne, to se zhodujeme, jako... Jo, já je se jenom, že ty říká, jako tohle, ten je takový, a tady se říká, že bych čekal, jako, a co dělám, prostě. Jo, jako třeba, jo, jak tady třeba tak trochu odbočím, jak tady třeba někdo říká, Honza je takový, makový, jo, ale já když jsem třeba s ním byl v Anglii, já nevím, v Norsku, ve Švédsku, jo, v Německu několikrát, tak všechno ty promotoři ho tam znají. Jo, takže já, kdyby tam šel sám, tak jsem úplně ztracený, jo, ale díky živáku, ale díky tomu, že prostě ten Honzik fakt tam se mnou jde a má ty známosti, protože tam všude boxoval, tak jo, se na nás trošku taky tam ty cizině dívají jinak, jo, prostě pohoští o nás, jo, je to fakt o těch známostech, jak on je má, jo. A Honza ty boxery zná, jo, nebo se podívá na ten boxerec, on tomu rozumí. Tak nějak klasicky. Jo, jako, že... Takže říkám, on třeba řekne, jo, ale ten je v první stovce, tyjo, Pavle, je to těžký zápas, jo, ale trenér řekne, jsme připraveni, jdeme do toho, tak jo, plácneme se a jdeme do toho. Takže jo, prostě tři hlavy se dají dohromady. Tak jasně, tak může se stát, třeba jak se to stalo mě v Anglii, že jsem snad byl vlastně 7 měsíců, tam jsem se připravoval u Tonyho Borga v Newportu a měl jsem tam 8kolový zápas a porazil jsem borca v druhém kole KO, jo, ale tak tam šlapal, makal se tam, byly tam podmínky. Tam je to úplně prostě všechno jiný. Přijde člověk, přijde do Česka, trénuji tady sám, nemám trenéry, nemám nic, jo. Takže jsem tam teď vlastně mi pomáhá nějakým způsobem Luboš Urban, Valerij Vasilijev v Lipníku nad Bečvou, za což jim děkuju. No a vlastně tam přijde Milan, nebo vlastně nejal nejezdí, jezdíme tam my za ním. No tak teď už se stěhuješ do Brna, ne? Tak se právě stěhoval do Brna, zatím větším trošku zázemí, mám jí 15-letýho syna, že? 16-letýho, takže jakým způsobem ho chci taky potáhnout na nějaký ten vrchol toho boxu. Já se zeptám hlavně tebe, ta otázka je samozřejmě na všechny. Kluci jako zástupci, teď abych to neskazil, abych něco neřekl, romské komunity, protože proč to říkám, že ty to oslovuješ u sebe ve vysílání jinak, než a já podle mě, kdybych to oslovil, tak je to chyba. Takže zástupci romské komunity, mohu to tak říct? No, tak... Čím to je, že jsou jako vlastně Romové velmi často vynikající boxeři? Nevím třeba, jestli v jiných sportech jako Romové takhle vynikají. Já jsem třeba fotbal hrál občas někým, byl šikovný, ale v tom boxu mi přijde, že to je jako takový automatičtější. Jestli můžu, nebo... Romové já nejdřív chci slyšet názor mě, trenéra z jiné komunity. Pro mě prostě Romové, pokud prostě v nich to prostě nějakým způsobem je. Jo? Oni jsou taky rvaví, jsou takový prostě, nevím, ten talent, nevím, mají to v sobě nějakým způsobem a pokud, ale zase, jo, to je jak když dávají Rockyho v televizi a druhý den v tělocvičně se objeví 15 prostě z komunity romský děcek, jo. A... Dědík, já se bojím, abych něco, já se tady v tom případě hrozně bojím, abych neudělal nějakou chybičku. Tě. A prostě za týden tam zůstane u dva, jo. Oni prostě jsou fakt šikovní, mají některé nadání, ale málo kdo u toho vydrží. Jo. Já prostě... Čím to je, že jako strašně velmi často skončí v propadlišti dějin, já vždycky registruju nějakého šikovného a pak najednou o něm nevím vůbec. Nevím, čím to je. Možná je to i podmínkama tady u nás, prostě, že pro ně je to tady těžké prostě udělat klub. Prostě. Tak úplně bych nesouhlasil. Hodně, můžeš se k tomu pak vyjádřit. Hodně to taky dělá to, že ty... Já už jsem trénu v několikátém klubu, třeba na Team Moravě, a mají špatný jméno prostě, jako jo, že je to prostě hodně... Někteří ty kluci chtějí něco dokázat, ale trvá to, než vůbec zapadnou mezi tu... Nechci tady rozdělovat. Oni by chtěli dokázat, že to já, bílí, jasně, to já nechci se... tady rozdělovat bílý jako tmavý, já nechci, aby potom jsme byli jako...
v komentářích, že něco rozdělujeme, to vůbec ne. Jako. Jsme tady my, Rovda, Romové taky, takže jako... Ale proto tě posadili, proto tě posadili do toho samostatného křesílka, protože s tebou nechtějí nic mít společného. Čávek, který sedí vedle sebe, tak my sedíme naproti, že jo? Původně to mělo jinak, ale... Pryč, ale... Já nevím, já mám třeba s nima dobrý zkušenosti. Já mám třeba teďkon Pavla, mám teďkon ke mně přišel Patrik Baláš, což je výborný amatérský boxer. Nedávno prostě jsme spolu byli v Polsku a porazil tam polskou hvězdu v profesionálech teda. A teď ke mně přichází malý Pavel Polakovič, jo. To jsou všechno kluci prostě, který tou cestou jdou už nějakou dobu a chtějí jít vejš a vejš, jo. Ale říkám, není jich moc, jo. Který u toho vydržou, ale už od dětce, když si všímám, že přijdou děcka na trénink, tak prostě v nich to vidím. V nich to vidím. S nima je to daleko lehčí i svým způsobem, pro mě ta trenérská práce je s nima lehčí, protože oni to svým způsobem sobě mají, ale málo u toho vydržou. Je to škoda prostě. Abych spíš, jako jo, souhlasím s Milanem, samozřejmě, jo, jako není tam co vytknout k tomu, ale já jsem taky trénoval asi 10 mladých žáků. Udělal jsem asi zhruba v Přerově, jsem udělal 5 mistrů republiky, vlastně dva mistři republiky, další 3 mi dovezli, 3 bronzové medaile, 1 bronzová, 2 stříbrné. Padlo 13-14 roků, už nevydrželi, ty se zamilovali, našli si babi, začali s těma žít, nevím, nechápu, jakým způsobem ty rodiče tak můžou povolit. A oni tady tím důvodem skončí. Povolit ty babi? No, jasný, jako tak jako... Klobouk na ně. Jako povolit jako nějakému 13-letému děcku, který má před sebou nějakou kariéru, nějaký život. Že může někam jít, může dosáhnout nějaké cíle. Škola nikde, nic, skončí s krumpáčem v ruce, s lopatou, jo, do mycháčky tam má, že cement, než aby si uvědomili ty rodiče to, že to dítě je opravdu talentované, pokud nemá nějakou školu, jo, nebo cokoliv lepšího, nebo zaměstnání, tak s jednotným letním sportem může nějakým způsobem živit. Zářným příkladem asi je vaše Křivák třeba, který... Přesně tak, přesně jako tak. Musím si říct, že... Jo, takže on to i na to navazuje, i to říká sám takhle, že nemají tu nějakou tu disciplínu. Já říkám, já si vypiju, já si zakouřím, já 25 let se v tomhletom sportu pohybuju, boxu, já už nebudu dosahovat těch úspěchů, jako třeba Pavel může jít o titul WBC, WBA dál, že jo. Já už nevěřím tomu, že bych si tam někde takhle dostal, ale pořád u toho jsem. Mám rodinu, mám 3 děti, mám manželku, dobrý život, jsem v pohodě spokojený. Ale ty žáci mi skončili. Neboxují, netrénují, chodí na stavby, pracují. Jo. Někteří zase to mají jinak, třeba jo. Mají rodiče, kteří nemají dostatek finančních prostředků na různé zaplacení těch aktivit boxerských nebo tréninku, jo. Ty vstupy a podobně, no tak tým rodičům ty děti víc pomáhají, chodí s nima do práce, jo, aby měli na jídlo, na ošacení, na nájem a tak dále, protože ty lidi, kteří nemají zaměstnání klasické, kdyby nějakým způsobem mohli fungovat jako rodina, tak ty děti chodí do práce a tím rodičům pomáhají s nějakýma finančníma prostředkama, že jo. A nestihnou dělat to, co by mohli dělat, jo. Chceš k tomu taky něco ještě říct? Nebo už všechno zaznělo? Hlavně těch romských dětí jako ohledně toho boxu, tak jo, já to beru tak jako, že prostě jako za sebe, jo. Prostě já jsem měl svůj cíl, svou vůli, prostě a byla to těžká cesta, jo, protože někam se prosadit, jo. A říkám, je to jenom o vůli, jo. To není o tom, že říkám, jeden zápas, znám kluky, který byli amatéři. Já třeba v amatérech mám jenom 2 zápasy, a který jsem oba dva prohrál. Ale já jsem to neřešil, prostě. Já jsem prostě řekl, OK, jo, chci něco, víš, a prostě jsem trénoval, makal jsem, dřel jsem. Někde se kolikrát na mě jako já běžím, já bydlím jakoby v getu. Já chodím běhat a oni se na mě dívali, že jsem nějaký blázen, toto. Oni nechápou, že já se připravuji prostě na něco, já chci být prostě v přípravě, v intervalu, prostě v tom tréninkách, jo. No, ale já už jsem si na to zvykl, jo, prostě už jsem si na to zvykl, neřeším to. A říkám, oni nemají vůli, oni prostě si myslí, že jdou párkrát na trénink, že udělají, já nevím, pár sérií do pítlu světa, a mistr světa a k tým to hlastat. A potom to není, jo, potom to fakt to není, jako oni si pletou pouliční a sportovce. Jako, říkal i trenér, že prostě oni jsou talentovaní, jsou, ale chybí tam taková ta taková vůle. Jako jedna pravda je, že když se ty vlastně naša ta komunita romská, to je jiné vlastně etnikum, jsme z jiného etnika, že jo, samozřejmě, chcou dostat do nějakého fitka, kde chcou posilovat, cvičit a podobně, tak se toho nedostanou, dostanou zákaz. Nebo jim někdo řekne, že jsou klubové karty a podobně. Jo, ale to třeba se stane z důvodu, že tam přijde nějaký
jiný rákosník, když řeknu. Jo, jo, a ukradli tam pár telefonů ze šatny, nebo tam, jo, peněženky, cokoliv, nebo nějaký boty, nebo cokoliv. Pár telefonů, kdyby jsi řekl jeden. Tak to říkám, jak to je, protože některé takové věci se stávají nejenom vlastně u našich, u těch menšin, ale u některé té majority, některé nejsou všichni, kdyby nebyli úplně zlatí, že jo, ale tak se tam ten Rom už potom nedostane, protože tam udělá jeden takový problém. Přesně, a už mají všichni stop. Prostě nemají kde prostě jít, jo. Do posiloven se nedostanou jenom tak, když nemají nějaký vůzka, nějaký jméno. Jo, a kvůli tomu, že tam někdo něco proveď špatného, tak tam nepustí další ty lepší Romy. Tam nepustí prostě. Takže kde oni mají jít sportovat? Já naštěstí to problém nemám, no, jakože já se dostanu všude. No, ale tak máme trošku jiný známý. Máš tam Milana, kde tam trénuje. Máme známosti, já se, samozřejmě už léta toho boxu, ti lidi mě znají, nějakým způsobem vědí, kdo jsem. Jo, takže já si dostanu do toho klubu, zatrénuji si tam v pohodě, že jo. Mám i svoji tělocvičnu, mám tělocvičnu v Přerově, máme tělocvičnu v Lipníku. Tam jsme měli, já nevím, 30 děcek, když to Luboš Urban otvíral. 30 děcek, vydrželi dva. Kluci, já se přesunu k tomu, protože ty jsi častým kritikem profesionálního boxu. Sám si zmínil, že máš odboxováno v amatérech o obrovské množství zápasů. Ty jsi legenda v amatérech. Ty ne, ty jsi oba prohrál, jak jsi říkal. Nicméně, jaký je váš vlastně názor na současný profesionální box? Je to tak jako v pohodě všechno, prostě jak to cítíte? Tak, protože ty se rozjedeš někdy, to ale zase si nemyslím, ne, zase si nemyslím, že jako je všechno špatně, jako jak občas z tebe vyleze. Tak víš co, já podávám věci velkou. Ale ještě já, pardon, teď se omlouvám, jsem ti skočil do řeči, ale mně totiž přijde, že ty jako máš pocit, že amatérský box se hodil úplně na druhou kolej, ale já si to nemyslím, teda zase za sebe, je to diskuze, vy s Lucerna loni mistrovství republiky, co dělal Pavel Hynek, prostě bylo skvělý. Mnoho lidí proto dělá vlastně strašně moc, že bych to úplně tolik neto. Já bych k tomu řekl jenom dvě věci, jo. Za mě byl amatérský box úplně někde jinde. To samý. Jo, prostě my jsme přijeli na republiku a to byly bitvy, prostě bitvy a třeba teďkon tady ta republika, když to vezmu ve váze 4 boxeři, tam přijedeš a máš medaily. Taková jako, a není to určitě prostě, není to určitě nějakýma manažerskýma neschopnostma, ale je to prostě, že ten box amatérský upadá. Prostě já nechápu proč, jo. Za mě byl prostě klub SKP Sever, obrovský prostě mistr, ligovej mistr, několikanásobný, kde prostě v jedné váze v reprezentační za tebou čekalo dalších 5 lidí, kdyby se náhodou zranil, že tě můžou nahradit, mají na to ty. Mají na to ty kvality, dneska to není. Dneska to není, mě to mrzí. Teď jsem koukal na tu poslední republiku, jo. Byly tam skvělý zápasy některý, ale prostě když se ve finále potká outsider s favoritem ve finále, tak to trošku upadá na tom renomé. Já bych to podal spíše tak, že když se budeme bavit o tom amatérském boxu, tak jak říká Milan tady, kolega, souhlasím s tím, protože když jsem boxoval za Gaží Brno, já jsem měl třeba měsíčně 30 tisíc. Takže ta příprava byla úplně jiná. Měl jsem čas trénovat s Neboštíkem Kubánkem, s Neboštíkem panem Savovem, že jo. Tak jsme trénovali ráno, odpoledne, večer. Nemusel jsem jít někde na stavbu tam nebo kopat kanály. A potom, aby po mně někdo chtěl, abych šel na olympiádu nebo na mistrovství světa nebo na mistrovství Evropy a udělal tam zlatou medaili, to přece nejde. Ale když se podívám na tuhletu současnost, co mně to trošku přijde směšný, protože jestli trenér vydělává víc, neříkám, vlastně nebudu nějakým způsobem ponižovat trenéry, protože taky odvádí svoje práce hodně dobře, ale aby měl trenér víc měsíčního platu za to, že trénuje mládež nebo nějaký extraligový, interligový boxéři a ten boxer neměl nic a musel jít na ráno odpolední noční, tak mi přijde hrozně divný. Tak potom se nediví, že u nás v České republice tyhle ty amatéři nedosahují velkých úspěchů. To já si zase nemyslím, že nedosahou velkých úspěchů. Vy třeba poslední mistrovství Evropy do Hostenců, tam snad byly dvě střípaní. Ale za kolik let, když se spočítáme, za kolik let něco se udělalo, jo, na Evropě nebo na mistrovství světa, nemám úplně velký přehled, samozřejmě, protože do toho takhle nevidím. Bych něco neřekl špatně, ale proč ty dobrý talentovaní amatérský boxeři odchází? Protože tam z toho nemají nic.
Takže když je neuživí tohle, tak je bude živit něco jiný. A nemůže. Sám víš, že box a těžká práce nejde dohromady. Jasně, jasně, nejde dohromady. Takže nemůžu být olympijským vítězem, když tam kopám pod ráno, večera něco. Já se ještě teda zeptám, protože... Ty podmínky, takhle bych to řekl, ty podmínky jsou špatné. A když se vrátím k tomu profesionálnímu ringu, tak mě štve to, že dobré boxéry musí boxovat venku. Ano, peníze, super, OK. Ale přece nejde jenom o ty peníze, jde i o ten úspěch. Ten dobrý boxer, když boxoval u amatéra a přijde k profesionálnímu, to profesionální stáje prakticky, tak chce něco dokázat. Ale když ho pošle někdo ven a boxuje se světovou špičkou na začátku své kariéry, tak je u mě hloupost. A ty dobrý boxery posílají ven a ty takové ty začátečníky, kteří ani neboxovali amatéry, jsou mistři světa, v úvozku mají velké tituly a podobně. Kde na to přišli? Tohle z toho mě rozčiluje. Tak ať posílají ty boxery, kteří nikdy neboxovali pořádné zápasy, ven, boxovat, ať vydělávají na nich a ty dobré boxery a z nich udělají ty špičky. Tak jak se to dělá všude i v Anglii. Proč jsou tam dobrý ty boxeři? Protože na to mají podmínky, jsou na to finanční prostředky, mají kluby, mají sponzory, mají všechno. Rozpovídal se. A dobře, musím říct. Kluci, dobrý, jste... jak to jde bez panáka. Ale jo, teď ale... jsem na to, já jsem na to přesně taky myslel, jak mu to krásně jede a jako takhle tě znám, akorát líp artikuluješ teď konu něco. Proč by třeba... Já nevím, proč by Pavel, nebo nějaký třeba Patrik Baláš, teď vyhrál krásně 3 zápasy. Má tam 3-0, že jo, si myslím. Jo. Bude ven, prohraje. Jeden zápas, druhý zápas, třetí zápas. No to kariéra už je nikde. Jen to říkám, jako. Ta kariéra už je nikde. To už mu nikdo nepostaví. To, že si potom tady udělá nějaký zápas s nějakým Romem od nás, naše skupiny někde z Teplic, který tam přijde na 2 kola, to je směšný. To je úplně směšný. Potom zase pošlou ven za pár korun, stejně tam prohraje, protože tam nemá zastání. No to mě prostě štve to, že já jsem venku se strašně těžko vyhrávají. S těma ratingovými zápasama, že někdy je to teda jo. Přes čáru. Venku se těžko vyhrávají zápasy, o tom víme všichni, víš to sám. Ale když tam já třeba, když jsem šel do Anglie, když boxu v Anglii, přijdu, Lukáš mi zavolá, Honzo, 69-70. OK, já se postavím na vážení, byl tam, myslím, Radek Vařák se mnou. Jo. Ráďa Strejda. Takhle se dívá na soupeře. Já jdu na vážení a soupeř odejde. Soupeř vůbec není na vážení, on přijde do ringu a má 80 kg. Jak tam můžu zápas vyhrát? Potom nějací takový ty lajkové, který potom si dívá, jak to bylo s tím Anatolím Honaniam, jak tam sdíleli můj boxerec. Vidějí jenom výsledek. Co ten Balo, který vykládá, když všechno v té Anglii prohrává, ale s kým? S kým? Jo, tam prohrává. Já jsem boxoval s nějakýma světovýma špičkama. Ty jejich vlastně ty země. Jo. Ten přijde, ten na vážení není a přijde do ringu, má 80 kg. Já tam mám 70, 72. Jak můžu podat výkon? A mám 1,90. Od boxu do konce, někdy od boxu do konce. Ale nemám tam rozhodčího, nemám tam vlastně trenéra. Sekunduje mi tam nějaký taxikář z letiště, nebo nějaký Black Hill, jak to říká, nějaký Derek, jo, Černo, který nerozumí ani boxu, je to nějaký matchmaker, který je zvědavý jenom na to, že vydělá 300, 400 euro nebo 400 liber. A mi tam mává jenom učníkem, jo. Tam profesionální boxu je to prostě tady u nás no trošku tom, postavený na hlavu, jo. Nemáme tam zastání, proto tam ty zápasy prohrajeme. Oni si pak ty s náma tam dělají, co chcou. Hele, kluci, pojďme jo. Dál. Máš pravdu, všichni jste se k tomu vyjádřili. Vy jste součástí Jetsem Gymu. V současné době domovského gymu Jirky Denisy Procházky. Jak vy to máte, poslední otázka z MMA? Baví vás to nebo nemrzí vás, že to trošku ten box jako marketingově, mediálně, divácky trošku jako předběhlo, nebo já nevím, to je správný, ano, možná jo, předběhlo prostě. No. Předběhlo. Potlačilo to, já jsem taky ten zastánce klasického boxu prostě, všichni to u mě vědí, takže to není, že bych hánil MMA to vůbec, ale co, jaký vy na to máte, jak vás to baví? Tak já jakoby box miluji, dělám od svých 14 let, že jo? Takže dělám od svých 14 let, ale pro mě tenhle ten kontaktní sport, je to kontaktní sport MMA, já to moc nesleduji, jsem tam něco pustím, ale pro mě je každý sport pro mě respektovaný, takže... Budeš to zkoušet ještě? Ne. Co ty, Pavle?
Tak jako my s týma MMAčkama... Velmi často totiž tady někdo sedí, kdo má ještě ty ambice, který už on za tolik nemá, že si jako to ještě někdy zkusí, jo? Ono je hodně... Tak to MMA, jako ten sport se mi zdá pro mě jako, že je hodně moc krutý, jako nevím, mně se ten sport jako de facto nelíbí, jako. Ale mi pozor, my s těma MMAčkama jako hodně spárujeme, jo? Spárujeme s něma, nějakým způsobem si pomáháme jako v sparingách, že oni jedou s náma ruce, takže se lepšou pak jako v rukách, jo. Nemyslím Denisu, jo, Jiří Procházku, jo. Ale říkám, jako já osobně bych to MMA asi nedělal, jo, jako. Možná můj kluk do budoucna, protože mu se to teďka líbí, jo. Ale já asi ne. MMA je strašný boom a za mě prostě respekt těm fighterům, co jsou v MMA, obrovský respekt, protože já jsem dennodenně v Jitsamu od rána skoro do večera, takže já se tam s těma klukama potkávám se aj se špičkou, aj s amatérama a to, co oni předvádějí na tréninkách, to klobouk dolů, jo. Já a MMA... Takhle. Zkoušel jsem vlastně se dostat do fighteru, I'm fighter, bohužel jsem neprošel, i když pan Macháček mi chtěl tu šanci dát, když viděl, co tam provádím s rukama, ale já jsem klasický boxer. A to ani nevím, že jsi to zkoušel do I'm fighter. Zkoušel, neposunuli mě skrz moji černou minulost, což je taky moje součást prostě mýho života, ale no, prostě ten marketing tam zafungoval, takže asi jsem nebyl moc dobře marketingově na tom, nebo tak moc jako přitažlivý. Pojďme dál. Kluci, já vám strašně moc děkuju za návštěvu. Přeju vám dobrou cestu k vám do Brna. Díky moc. Děkujeme, to už je. Rád jsem tě slyšel takhle povídat. Jo. Myslím, že to bylo dobrý. Děkuju, Pavle, držím palce v zápase. Děkujeme. A děkuju a starej se o něj, ať mu to funguje všechno. Tak, díky moc. Milan Procházka, Pavel Albrecht a Honza Balok. A já předávám slovo své krásné, milé a sličné kolegyni Denise Goodale a na řadu přichází soutěž.